nikdy nepochopí. Ten to kolikrát ani nechce pochopit. Tak, teď jsou všichni. Šoupnu je tam. Zavřu oči a s pomocí Boží do toho. Strachy se celá přesu. Kdyby pán Bůh dal a vytáhla jsem pana Onučkina. No ale to zrovna jeho. Pod Kolatov by se mi taky líbil. No ale proč zrovna pod Kolatov? Ostatní nejsou o nic horší. Spoléhám na tebe, osude. Vemte si pod Kolatova, ten je nejlepší. Čeho jste se tak polekala? Uklidněte se. To jsem přece já. Říkám vám, abyste si vzala pod Kolatova. Ty jste mě poslouchal. Tak nic, jsme přece příbuzí. Přede mnou se nemusíte stydět. No tak ukažte tvářičku. Já se stydím. Říkám vám, abyste si vzala pod Kolatova. Opravdu, ten člověk je učiněný zázrak. Skvělým způsobem zracionalizoval celé ministerstvo. To je prostě neuvěřitelný člověk. A co ten pán Onučkin? Ten je přece taky skvělý, ne? No prosím vás, ten je přece proti Ivanovi úplný poskol. No proč, proč? Proč? Protože Ivan Podkolatov je člověk, který je člověk, no takový člověk už prostě neexistuje, no. A co ten pán Onučkin? Cože, to je dobytek, všichni jsou dobytek. To srovnejte, posuďte to sama. Na jedné straně Podkolatov a na druhé straně nějaký nenažraný Onučkin. Tohle přece dám nejde. Já stejně myslím, že jsou to skromní. Cože skromní? Ha, skromní? Ha, prváči to jsou, divoši, lidožrouti. Co pak chcete hned první den postavit dostat přes hubu? To by špatně dopadlo. Ovšem, že špatně. Nic horšího už si člověk nevymyslí. Samozřejmě. Podkolatova a to hned? Myslíte? Nemyslím, já to mi naprosto jistý. No a co s těmi ostatními, co jim řeknu? No, odmítněte jim tu nabídku, no. Ale já? No já, řekněte jim, že jste mladá a že se ještě nechcete vdávat. No, oni nebudou věřit. Začnou se doprošovat a vyptávat a Bůh ví co. No, pokud to chcete skoncovat rychle, tak stačí jenom říct, vypadněte idioti a je to. To přece nejde. Ale jde, jen to zkuste. Ujišťuji vás, že po těch slovech vypadnou jak cukráři. No a nebude to vypadat jako že jim nadávám. Už je víc, když nám neuvidíte, tak co je vám o nich? Nechce se mi to líbit. Oni se rozlobí. No a co? Žič, kdyby z toho něco plynulo, tak neřeknu, ale tady vám v nejhorším případě můžou plynout do obličeje víc nic. No a co? Jsou lidi, kterým se to stalo už několikrát čestné slovo. Jednoho dokonce znám, velmi krásný člověk, tváří jako slabikáře, tak ten tak dlouho otravoval šéfa, aby mu přidal. Až ten šéf to nevydržel a plivl mu přímo do ksichtu. Tady prý máš přidáno a zalestil se. No nicméně, palátku co potom přece jenom zvýšil, tak co je na tom, že mu plivl do obličeje? No, kdyby člověk měl po ruce kapesný, tak neřeknu, ale když ho má v kapse, no, tak si jenom třehu, je to, no. To bude asi někdo z nich. Nemáte tady nějaký jiný východ? Ale ano, tam zade se suchým. Já už se zase stydím a celá se třesu. Odvahu, odvahu a zase odvahu. Slečno? Přišel jsem, drahá slečno, schválně o něco dřív, abychom si mohli pohovořit pěkně o samotě. Pokud jde o mé postavení, myslím, že všechno víte. Jsem přednosta odboru. Nadřízení si mě nemůžou vynachválit, podřízení mě nemůžou neposlechnout. Nedostává se mi však věc jediné. Družky života. Tou družkou života jste vy, drahá slečno. Řekněte mi na rovinu. Ano, či ne. Já jsem dosud ještě mladá, nehodlám se zatím vdávat. Ale co ta dohazovačka? Já vám jaksi nerozumím, slečno. Kruci lžou.
nedá v klidu pracovat. Promiňte, prosím vás, řeknu, že přicházím se... Příliš brzo. Ctivá pochvala, pane. Ty mě taky blbečku. Tak co, drahá slečno? Odpovězte, prosím. Řekněte jediné slovo. Ano, či ne. Kruci hergo! Promiňte, slečno, že přicházím dřív, než se sluší a než velí pravidla chování ve vyšší společnosti. Pokorná pánové. Teď si tu svoji pokolu za klobouk. Škoda, že jsi nestrážil ty svoje makarony. Tak co, drahá slečno? Odpovězte, prosím, já jsem zaměstnaný člověk. Ano, či ne? Není třeba, pánové. Není třeba. Co není třeba? V jakém smyslu není třeba? Nic, pánové. Já zatím ještě... Vypadněte, idioti! Cože? Slyšeli jste to, pánové? Kdože má vypadnout? Koho myslíte, těmi idioti? Tohle by musíte vysvětlit, večná! Teď dostanu přes domů! Co, pánové? Bláznovi zápisky! Chce mě zmlátit! Tak běž dovnitř, co se tady zastavil? A ty napřed mě se rozvázala kanička. A ty se zastavil! Čestný slovo nezbyt! Zrovna, teď se musí zavazovat kaníčku, mám vás jedem. Promiňte, prosím vás, ale ta nevěsta je trochu cvokne. Co pak? Já to nedokážu pochopit. Uteče, křičí, chce mě zvlátit, no to se mi snad zdá. A jo, no jo, to ona je taková, trochu cvok. Vy jste žijící? No ovšem. V jakém poměru? No já vám nevím, buď je teta mé matky něco jejího otce, anebo její otec něco mé tety. To ví moje žena po sobě starosti. A to už má dlouho jako s tou hlavou. Od malička. Není to sice nic příjemného, že to nemá v hlavě v pořádku, ale na druhou stranu to má zase svoje výhody. Rovina by byla v pořádku, to nemovitost. Cože? Žádnou nemovitost nevlastní. A co to nezdělí jednopatrový dům? Ale prosím vás, to se jen tak říká, že je zvědný, ale kdybyste věděli, jak ho stavěli. Zdina jednu cihlu a prostřed je všelijakej sajrajt. Hobliny, třísky, smetínou, no, hrůza. Fakticky. No za to vám ručí. No jako byste nevěděl, jak se dneska staví, ne? Hlavně, že dostanete na stavbu půjčku, že? Ale tenhle dům přece nestavili na půjčku. A kdo vám to řekl? A to ještě není všecko. Už 2 roky nesmát. To je co? A na to má u soudu bratra a ten potom domů pase. No tak vypráskanýho advokáta svět neviděl. Z vlastní matky by stáhnul poslední sukni, vídák. Jak to, že mě ta baba nic? Ta bestie, ta zruda. Co jestli kecá ten chlap? Ale promiňte, pánové, směl bych vás otěžovat ještě otázečkou. Tak přiznám si, že neznaje francouzsky. Mohu jen velmi těžko posoudit, zda nějaká dáma umí či mluví francouzštinu. Co paní domů tady? Ani v tom. Neříkej. Vím to z první ruky. Študovala totiž svoji ženu v penzionátě a byla prostulá soulenost. Učitel francouzštiny dokonce mlátil molí do hlavy. Seděla celou dobu v lavicích pro vlapce. Představte si, že ve mně od prvního okamžiku, co jsem jí spatřil, cílila přetucha, že neumí francouzsky. Ale to by ještě nebylo tak nejhorší. Ale jak mě ta baba mohla takhle podfouknout? Kdybyste viděli, jak by to maloval? No žádný malíř by se za to nemusel stykat. Zdělý dům, přístavky, stříbrné lžičky, kočár, sáně, jen si do nich sednout a prásknout byčem. Bandaska jedna zatuchá. A tady jsi! Pojď sem, ty blesty, jak ty čarodějnice, jež nepojď mi! Vy jste mě oplavala, paní Deko. Ne, ne, ne. Tak pojď, ježi, babo, oni ti spočítají, paníčky. Důvě stavěnej na jednu cihlu. A ty jsi mi napukala, že má mansardu a půví, co? Co já vím, co já vím, jak nestavila. Třeba to mělo tak bej na jednu cihlu, co já vím, přece. Jo, mělo to tak bej, za 2 roky nesplácet půjčku, to taky tak mělo bej. Ale paní Deklo, mě jste taky namluvila, že nevěsta má francouzské způsoby. No má, milej pane, znáš, že ty způsoby ale nějaký francouzský, tak ty si to nejde. To není pravda, zdá se, že mluví jenom rusky. A co je na tom špatně, no, každý tomu rozumí, na takové rusky. Kdyby mluvila turecky, zase byste byl v režimě, protože byste nerozumí. Ale... Ruštinu nechte na pokoji. Tak
budeš divit, holubičko. Až ti udám na policii, co je to podvádět slušný lidi. Já. A nevěstě věřit, že já, že je prav. Slyšíš, vy? Koukněte se, nádej, huba jedna nevymáchaná. On si myslí, že hlostej, že jsem ho... Nikdo. No, ale... No, já řeknu, že ty jsi Musím vám říct, paní Teklo, že jsem ani v nejmenším netušil, že budete takhle lhát. Kdybych věděl, že nevěsta má jenom takové chování, tak bych se prostě ani nebál. Poklona, pánové. Buď se všichni zbláznili, nebo jsou možraní. Nic si není dobrý, proč jsi na lávku jako holu. Ale to mají z toho vzdělání, z bebry. Já. Já! No ty jo! Dnešní kupec, slyšíš? Já si to pravý kudy na to! Pravíte z Dobša, kdo tam dal? To je už na mámu, no. Zvejte z cokla v tom okamžiku, kdy tě rodila, víš ty? Já už nemůžu! Já už pak nemůžu! Jestli se ještě jednou zasmiju, tak se mi utrhne bránice! Líbí se mi vaše pohled. U nás, eskaže kamináda Bodlinova, jeden podpůjčíka Kohoutěva, ten měl taky takovou veselou kolonu. Tomu se vás začal ukázat takhle jeden prst, nic víc, rozumíte? A on se rozchechtal a chechtal se čestné slovo, až do večera. A když se takhle něčově kouknal, připadalo mu to taky směšné a nakonec to nevydržel a chechtali se spolu. A pane Bože nebeský. Ochraňuj mu hříšnou uši. Co si to na panána vymyslel? Na to je moc krátká někoho oženit. Ale já, když někoho ožením, tak je ženatý a nikdo mu to neopáře. Vážně. To byste opravdu dokázal? Bez legrace. Ožením kohokoliv s kýmkoliv. V tom případě mi zařiďte svatbu s Agátou. S Agátou? Proč byste se prosím vás změnil? Jak to proč? Dovolím si podotknout, že je to trochu čivná otázka. To je přece jasné proč. Co pak jste neslyšel, že nemá ani Vindru žádné jino? No bože, kde nic není, ani smrt nebere. To se ví, je to bída. Ale konec konců s tak nádhernou dívenkou, která má tak originální chování, se dá žít i bez vina. Malý pokojí, tady malinká přecínka, španělská stěna nebo nějaký sábl. A co se vám, prosím vás, na ní tak líbí? Vám se svěří. Líbí se mi, protože je prsatá. No pokud je o ženské obliny, já jsem velcí. No, za to ty už ty padády moc nenaděláš. Jsi hubenej jako jezevec na jaře. Pane, vy byste se vůbec neměl ženit. Proč ne? Nemáte na to ústavu. No nohy máte jako stehlík. Jako stehlík? No, jako stehlík. Jak jste to myslel jako stehlík? No tak jak jsem to řekl. Mám dojem, že to už se týká mé osoby. Říkám vám to proto, že vím, že jste soudný člověk. Já vás uživím. Ale s jinou. Ale ne, s jinou ne, to bych si vyprosil. Dobře, jak chcete, ale pod jednou podmínkou. V žádném případě už nechoďte na městě na oči a jděte klidně domů. Ještě dneska večer bude rukavě. Přece si musím ještě aspoň jednou ukázat. Ale ne, jděte domů, ještě dneska večer vám tam zprávu. Běžte, no, pane, no. To by bylo neuvěřitelné štěstí. A nebudete potřebovat diplom nebo vojenskou knížku? Já pro to skočíte. Ale ne, ne, jděte klidně domů, běžte, já vám tam zprávu. No, pane, šup, no. Tak na to můžeš říct, jak ty kaštane. Prosím. Všichni jsou pryč. Z toho nenaždaného je ale strach, to vám řeknu. Ta, co si ho vezme, ta bude mít peklo na zemi. Vždyť je to tyrán. Kriste Ježíši, co kdyby se vrátil? Ten se nevrátí za nic na světě. Ujišťuji vás, že ani jeden z těch dvou se nestrčí ani nos. Život bych za to dal, kdybych mohl slyšet
co o mě budou povídat? Poupátko. No jak jí řekí? No přece pane Žvaníky. Ah, už je to tady. Aha, a já se vám o kom to mluvíte. Prosím vás, díky to přece úplný kretén. Slyši to přece. No ale na první pohled vypadal jako velmi slušný člověk. Ožrala. Cože? To jsou věci. Ožrala a ještě k tomu kretén. A navíc, navíc je to kriminální živé. Tak dost, tohle jste říkat neměl, to jsme si nedomluvili. Ztratě za mě sluníčko, prosím. Z toho bych měl prospěch, ale aby se o něm mluvil. Vypadá? A teď si představte, že mu ta oblice sedí na zádech od rána do rána. Vůbec se s tím nebavte, okamžitě ho vyvěrajte ze dveří. Krucina, kde se vláká ten zatracený podklad? No počkej, tak přijde. Slíbil, že mě vychválí? A nakonec mě pomluvil. To jsou dneska lidi. Nesmíte mu věřit, svečno. Promiňte, necítím se nějak dobře, strašně mě bolí hlava. Vám se na mě asi něco nelíbí. Na to nehleďte, že mám tadyhle malinko noc. Ale mě je lhostejné, že máte noc. Já mám sečno. Já, když si obléknu černý frak, tak je hledostné tváře ještě výraznější. Tím líp pro vás. S Bohem. Svečno, řekněte mi důvod, proč? No, trpím snad nějakým podstatným nedostatkem, nebo proč? Budeš další případ. To už je nyní po 17. A vždycky stejně. Ze začátku to vždycky jde jako po másle. A jak se blíží rozuzlení, šmejte. No jo, tahle už byla 17. Co vlastně ta holka chce? Naprostá záhada. Neřeknu, kdybych byl mrzák. Ale to přece není pravda. Nic mi nechybí. Všecko mám. Příroda byla spravedlivá. Nechal. Prostě to nechal. Neviděl nás. Všim si z toho protáhlýho ksichtu? To mu hned taky řekla ne. Ano. Musí to být velmi trapné dostat košem, co? Bude. Pořád nemůžu pochopit, že to řekla tak přímo. Především dávám přednost jemu. Ale prosím, já vám dávám přednost. Ta s tebe všemu ztrácí vědomí. Taková je láska. Říkala o tobě, říkala, no to se nedá ani slovem vyslovit, to umí jenom ženská a vážnivá ženská. Tedy když ženská chce, tak si navymýšlí taková slova, že by na ně normální člověk nepřišel. Prdelí! Střapeče! Držnička! A to ještě není všecko, kamaráde. Ale až budeš ženatý, to teprve uvidíš, jaká jména umí dávat první dva měsíce do slova. Budeš přímo slintat, kamaráde. To ti říkám jako čestnej chlap. Ale teď jdete na věc. Okamžitě tam přijdeš a požádáš o ruku. No ty jsi se spázdil! Ale musíš to udělat! Tady je! Přivedl jsem vám slečno smrtelníka, kterého zde vidíte. Ještě v životě nežil na světě takhle zamilovaný člověk. No chraň mě pánu, to by se cál největší. Nepřehání to prosím. Ale hlubně se jim klid. Ničeho se nebojte, slečno, je strašně nesmělý. Snažte se být celý mým upjatá. A navlidněte třeba obočí, třeba takhle. Nebo skloupte oči a zdejte ho pohledem z osina. Nebo mu ukažte kousek ramene nějak, třeba takhle nějak, a jen ať se dívá bídák. Odskočím si nyní na chvíli do jídelny a do kuchyně. Musím to tam trošičku rozhýbat. Za chvíli přijde číšník, co bude nosit na stůl.
jízdu, slečno? Jízdu? Jakou? V létě je nejlepší jízda na loďce. Ano. Někdy chodíme se známými na procházku. Jaký kvítek máte nejraději, slečno? Takový, který hodně voní. Karafia. Dámám květiny velmi sluší. Ano, velice příjemná záležitost. Ve kterém kostele jste byl minulou neděli? Ve Vosněcenském. A neděli předtím jsem byl v kazenském chrámu. Je to jedno, kde se člověk modlí, když se modlí. Ale v tamto měli lepší výzdobu. Brzy bude svatokateřinská pouť. Asi za měsíc, že? Ani měsíc ne. Letos to bude asi veselá pouť. Dneska máme 2., 3., 4. Za 22 dní. Představte si, tak brzy. A to nepočítám, dnešek musím. Lidi v Rusku mají ale odvahu. Dělníci, stojí tam úplně nahoře. Šel jsem tuhle jednou okolo jednoho domu, stál tam štukatel a vůbec se ničeho nebál. A kde to bylo? No cestou, kudy chodím každý den z ministerstva. Já totiž chodím každý den z úřadu. Snad už nechcete jít. No, ano, slečno. Odpuste mi, jestli jsem vás nudil. Ale vůbec ne. Právě naopak. Chtěla jsem vám poděkovat, že mi s vámi tak příjemně utíká čas. No, a mně se zdálo, že jsem vás nudil. No, když ne. Tak mi dovolte. Třeba někdy. Někdy k večeru? Budu se těšit, pane podkladové. Úctyhodný člověk. Teprve teď jsem ho pořádně poznal. Do toho se člověk nemůže nezamilovat. Je tak skromný, tak rozumný. Ano, správně to říkal ten jeho přítel. Škoda, že odešel tak brzy. Ještě dlouho bych chtěla ty jeho řeči poslouchat. Velice příjemný rozhovor. A nejkrásnější na tom je, že nemlátí prázdnou slávu. My jsme do domů. Co je to za hovadinu? Proč domů? No, a proč bych nešel? Už jsem všechno řekl, co bylo třeba. Takže jsi jí vyznal lásku? No, to ještě ne. No vidíš, a proč ne? No, to chceš, abych jí to vykoupil jako můj sputnu? Slečnu, já si vás vezmu. Poslední, pane, a když to chceš všechno stačí. Za hodinu si jde do kostela. Cože, dneska? Dneska. Dneska se mám ženit. Ty jsi mi dal své čestné slovo. Řekl jsi, jakmile vyženeš ženichy, okamžitě se žení. No, slovo zpátky neberu. No, ale potřebuju na to, na přípravu aspoň měsíc. Měsíc? No, určitě. No, cože, ty jsi to začil, nebo co? Vždyť to prostě nejde. Teď se objednám u čišníka večeři, ty trombo. Ty, Elio, uvědomuješ si, co vlastně po mně chceš? Ivane, když to nechceš udělat pro sebe, to pro mě. Ne. Nejde to. Prosím, tě, mě telefon Ivánku. No, opravdu to nejde. Chceš, aby si klepnul? Mám si kleknout? Ne, Elio, co to za... Klečím se tebou. Prosím tě, do smrti smrdoucí ti to nezapomenu. Kamaráde, dneska to prostě nejde. Ty seš ale svině. Jo, hned si nadávej. Čího idiota si je neviděl? No, nadávej si, jak chceš. O toho se starám. O tebe, ty troubo. No, ty, říct něco.
netýká, já se na tebe můžu okamžitě vykašlat. No jen se na mě vykašle. Já, a víš, jak myslíš doma, že ty bez mě nedáš ani ráno. Kdybych tě nemoženil já, tak si na rozhodně nedokouš. No, to není pravda. O tebe se starám, Vikro. No, já to nepotřebuju. Dobře, tak si dej čelem za a vypadni. No, taky, že půjdu. Ty se, no, já už jdu. To je cíti. A já doufám, že tě voželej drožkář odveze až na konec světa a tam mě podřízne. Žádný vládní rada. Okamžitě zmys a v životě už ti nelez na oči. Neměj péči. Táhni černou. Tohle je tvůj starý dobrý kamarád, tohleto. Krávny do jina! Kdo to kdy viděl? No není to blbec? A já jsem už jen druhý. Proč já se starám? Proč křičím po ochraptění? Jsem snad já jeho příbuznej? Jsem snad já jeho kmotra, nebo teta, nebo služka? No nejsem. Si krucina hledám pokoj. Já bych mu nejradši rozflákal kožku. Protivnej podvodnický ksicht. Nejvíc mi může na něm dožrat, že si klidně odejde, jako by se nechomrlo. Teď kráčí k tomu, sedne si na divan a bude si vykuřovat zobák. To teda ne, chlapečku. Z toho se nevykroutíš. Já tě přivedu. Já tě přivedu zpátky, Hanse. Srdce mi buší, jako by chtělo vyletět. Kam se podívám? Všude vidím stát Ivana pod kolem. Je to pravda. Před svým osudem člověk nikam neuteče. Jsem chtěla myslet na něco jiného, ale ať dělám, co dělám, všude ho vidím před sebou. Tak už mě konečně čeká změna stavu. Odvezou mě do kostela a pak mě nechají o samotě s mužem. Bože můj, mravenci mě běhají po celém těle. S Bohem, pane Agáto! Tak dlouho jsem žila klidně a teď se mám vdát. Přijdou děti, těch starostí. Kluci jsou tak rozdívení a potom děvčátka. Vyrostou a já, abych jim scháněla ženichy. No, když se vdají za slušné muže, tak zaplať pánu, ale co když si vezmou nějakého opilce nebo karbaníka, který vsadí všechno na jednu kartu i své poslední spotky. Dlouho mi ten veselý a bezstarostný život nevydržel. Je mám rád, že jsem na to půstala. Kde se ten podkola to tak dlouho toulá? Slečno, přišel jsem vám vyložit takovou věcičku. Ale nejdřív mi musíte říct, jestli se vám to nebude zdát divné. A o co jde? No předně řekněte, jestli se vám to nebude zdát divné. Nemohu vědět, o co jde. Ale vám se to bude zdát divné, co vám teď řeknu. Nevěřím, že by to bylo divné. Od vás ráda uslyším cokoliv. Jde totiž o to, ale já vám to řeknu někdy později. A o co vlastně jde? No, jde totiž o to, ale mě pořád připadají nějaké pochybnosti. Pane Bože, co je tohle za chlapa? To není člověk, to je mačka, to je parodie na chlapa. A proč vás připadají nějaké pochybnosti? Já nevím, ale pořád mi připadají nějaké pochybnosti. Pane Bože, já snad vyletím z kůže. Podívejte se, slečno, věc se má takhle. Nemůže bez vás žít ani existovat, chce jenom mínit, jestli jste pro a jestli ho míníte udělat šťastný. No? Prosím tě, nepleť se do toho. Tak co, milosti vás, slečno? Jste ochotná zde tomuto smrtelníkovi poskytnout štěstí, nebo nejste? Životě by mi nenapadlo, že se mnou někdo může udělat štěstí. No, nicméně, já souhlasím. Samozřejmě, už jste to mohli mít za sebou, že? Okamžitě! Pánu vám požehnej.
Já souhlasím a schvaluji váš sňatek. Pro tento sňatek jste se rozhodli dobrovolně a to se nalévím vážně. Dnes přichází váš krásný den plný radosti a květů. Sňatek. Svatba. No to není jako vzít si trošku někam vyrazit, to je věc celá zásadně jiného druhu. Teďko nemám čas to vysvětlovat, ale později ti to vysvětlím. No tak, pane Hunem, pojď nevěstu, no, teď už můžeš. Slečno, ať vás políbí, no, to se tak dělá, no. Prosím. Slečno, no. Dovolte mi, teď už mi to musíte dovolit. Překrásná ručka. Slečno, kde jste vzala tak překrásnou ručku? Chce si vás jít do kostela teď, okamžitě hned. No a není to snad trošku moc brzy? No, myslíte si, že jsem nic neslyšel? Chci se ženit teď hned. Bravo, výborně, já jsem vždycky věděl, že půjdeš vysoko. No, honem slečno, tak honem běžte si pro svatební šaty, snad už je máte připravené, nebo ne? No, abych pravdu řekl, už jsem poslal pro kočár. Jistě teď v tomto době, v této době budou svatební hosté sedět v kostele. No, honem, no. Já už mám přichystané dávno. No. Já jsem tu za chviličku. Výborně. Děkuji, kamaráde, děkuji. Teď konečně jsem poznal, co si pro mě udělal. To ani můj otec. Ale prosím tě, uklidni se, pojď sem, já tě políbím. No, já ti přeju, aby jsi byl spokojený, aby jsi byl šťastný a abyste měli spolu hromadu dětí. Děkuji. Teď konečně jsem poznal, co to je život. Ale to byla maličkost. Teď se jenom podívám, jestli už je všechno připravené a za chvíli se vrátím. No. Co jsem to byl do této chvíle? Jenom jsem žil, sloužil, chodil na ministerstvo, obědval, spal. Byl jsem stručně řečeno docela prázdný a obyčejný člověk. Teď už jenom pár chvil a budu ženatý. Okusím blahostí se člověk setká jenom v pohádkách. Blahostí, jež nelze popsat, jež nelze vyjádřit slovy. Ale ať si říká, kdo chce, co chce, jde na člověka strach, když se tím koudně zamyslít. Na celý život. Přinejmenším až do smrti se uvázat. A pak už nic, ani slovo, ani pokání, vůbec nic. Všechno je ztraceno a se vším je amen. Teď už ani nejde odejít. Venku stojí kočár a už je všechno připraveno. Nejde to. A proč bych zrovna nemohl? No, přirozeně. Tady všude za dveřma stojí lidi, řeknou kam račte. Ne, nejde to. Leda? Leda oknem, ale to se nehodí a tak je to vysoko. Já to zkusím.
je, co se stalo? Pan Podkolatov zmizel. Někam odešel? No právě, že ne. Neodešel, není tady, tak kde je? Já to nepochopím. Kam se mohl propadnout? tady odešel. Celou dobu jsem seděla v předsíni. Ani na krok jsem se nehnula, tak je. A Zadek taky neodešel, to je úplně vroučené. No. Sakra, kde teda je? Kam zmizel, když spokojeně odešel? Že se tady někde schoval? No tady v pokoji. Ivane, kde jsi? Ivane, kde jsi? Jo. Ivane.